Zpestřit si dopoledne bruslením na kluzišti instalovaném na Mírovém náměstí v Litoměřicích mohou i děti z mateřských a základních škol, a to zcela zdarma. Což znamená, že školáci například v rámci hodin tělocviku zde mohou od 9 do 12 hodin bruslit, aniž by platili vstupné ve výši 25 korun. Na plochu se ovšem vejde maximálně 40 dětí, proto si v případě zájmu rezervujte místo u Michály Mokré na zahradě Čech, která provoz zajišťuje. Kluziště je v provozu každý den v týdnu až do 20 29. prosince. Instalováno bylo díky příspěvku města, ústeckého kraje a sponzorů. Nejde však o klasickou ledovou plochu. Povrch tvoří speciální hmota, kterou provozovatel každý den upravuje. Doporučuje proto kvalitně nabroušené brusle. Bruslení doprovází kulturní program spočívající v soutěžích, hudebních vystoupeních a podobně. Kluziště zanedlouho doplní i vánoční trhy pořádané zahradou Čech, opět v duchu blížících se zimních svátků. Začnou 14. prosince a skončí dva dny před štědrým dnem.